Starý YouTube, kurva, to je krásně venku, co? Vítejte u dalšího videa. Videa samozřejmě s dýmkou. A dnešní volba padla na Polensky Pipe. A v ní Dunhill Nightcap. Paráda. Než začnu, chci přivítat Todíka. Jeho videa je koncentrovaná a čistá radost, relax a pohoda. Takže vítej, chlape, super. A teď už k dnešnímu videu. Podle názvu jste se určitě všimli, že se jedná o soutěž. O soutěž o tabák. A to o GL Peace Navigator. Zvolil jsem takhle luxusní tabák. Protože drtivá většina z vás se té soutěže bohužel nebude moc zúčastnit. Je to totiž pozvánka k nám do Českých Budějovic na soutěž v pomalém kouření dýmky. A je mi jasný, že ne každý prostě bude mít čas a nebo chuť urazit takovou vzdálenost do Budějic, ale kdo přijede a k tomu se teď dostanu, tak má možnost získat tady tu exkluzivní dobrotu. K soutěži. 16. dubna, což je sobota, České Budějovice, v Gerbeře to je, Mánesova 3, patří to pod Budvar, kdy jsme jako první dýmkařský klub královského města České Budějovice poprvé opustili naše malé prostory malého pivovaru, malé prostory v malém pivovaru, a zkusili jsme vzít Gerberu a doufáme, že ji zaplníme. To je právě i důvod, proč jsem se rozhodl natočit tohle video a pomoct tak našemu klubu, aby tam bylo dost lidí. Takže k soutěži, ještě jednou. 16. dubna, sobota, start je ve 2 hodiny. Příjezd účastníků a registrace je někdy od 11. Kdy samozřejmě většina lidí tam jezdí na tu 11, protože je ideální stihnout fajfku ještě před závodem, pokecat, dát si nějaký pivko. A o tom jsou ty soutěže samozřejmě. Předpokládaný konec a vyhlášení výsledku někdy kolem 5. hodiny. Startovní 250 Kč. V ceně startovního je kromě tabáku jeden drink a večeře. Na výběr je dokonce ze 2 jídel. Jedna je myslím Cmunda po Kaplicku, naše místní specialita. A druhé je specialita největší řízek se salátem. Takže to je k jídlu, k penězům. Kouří se fajfky vlastní, typ biliard. A budeme kouřit. Konečně jsme opustili vody Suicide Aromatiků. A budeme kouřit od Dunhilla Deluxe Navy Rose. Takže vapér, kolečka, bude to super. Pro ty, co třeba nikdy nesoutěžili, nemusíte se vůbec bát. Je to spíš opravdu o setkání s jinýma lidma. Ta soutěž to jen tak o koření, o pepří. Prostě aniž byste volili jakoukoliv taktiku, jako to dělám já, tak se dostanete na plus minus 40 minut úplně v pohodě a to není žádná ostuda, to už je jako dobrý. Prostě dá se to vymlasknout na ty 2 sirky až do konce s přidusáváním. Plus minus 40 minut, když nedržíte taktiku honění uhlíku, k čemu jsem se nikdy nedostal a jen tak nedostanu. Takže je to především zábava a setkání s lidma. No a teď jak se dostat k tomuhle tabáku. Pod video dám e-mail na svého kolegu Honzu Vodičku, který u sebe sbírá přihlášky na soutěž, kdy
do předmětu se napíše klasicky přihlášky na soutěž a potom přihlašuji toho a toho, sám sebe nebo je nás víc, bla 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 bla. A do toho předmětu, k tomu přihláška na soutěž, jsem s Honzou domluvený, že kdo napíše pomlčka Durina nebo do závorky Durina, tak bude zařazený do slosování, který proběhne na soutěži. A vylosujeme tam prostě jedno z vás, který dostane tenhle tabák. Ten termín, do kdy je třeba tu přihlášku podat, je neděle. Dneska je úterý, takže do neděle, do půlnoci. S tím, že neděle je, dneska je 5. 6. je středa, 7. čtvrtek, 8. pátek, 9.10. Do 10. do neděle, do půlnoci, přihlášky, které budou o Honzi, kde v předmětu bude závorka no pomlčka Durina, tak jsou v soutěži o GL Peace Navigator. Plus ještě ty, co to budou Honzovi posílat. Prosím, aby mi to stvrdili dolů do komentářů. Pokud mají účet na Google, pokud ne, tak ať mi to napíšou třeba na Dýmka.net, na Facebook, na Hangout, jakkoliv, abych si mohl před soutěží vaše jména vytisknout a potom je dát do klobouku a někdo pověřený vylosuje jedno šťastlivce a bude to a ostatní budou závidět a bude to super. Každopádně ale se těším, že aspoň někdo by mohl přijet, protože já jsem se vytahoval, že určitě někdo přijede. A no a to je celý, snad jsem vám řekl všechno. A mám připravenou jednu dýmkovou challenge, ale to příště. Mějte se. Čus.